zadáky vzadu. Sú nožky pokrčené. Sú vyšmatlané. Já vidím, jak nás tiše zatahuje. Příštímu svazku čau. Ne, to nás nejistě a tak obskakuje. Ne jeho pán, vaše stíci to jsou. Jindřich bez díček? Samožer. Zaryté ticho a ne, když řešíte duel na poslední chvíli. Že je těžtípou do míst, kde máš nejmín krve. Bereš to jako kompliment od nich? No, byla bych samozřejmě radši, kdyby si na mé krvi chtěli pochutnat, takže bych byla postěna, kdyby mě štípali do míst, kde té krve je více. Rozhodl jsem se, že se to ubytují na rynku hned vedle našeho starého domu. Cestou jsem se všel. Tento obraz je tam modrem. Co je za ním za koncept? Co v něm tak vidíte? Život postrádá lidou vlastní. To má ty jistě pravdu. Děkuju. Děkuju.